Ten jinak, jehož zde v poutech vidíte, je magurského krále syn, můj tedy a váš přítel. Zabil se svý syn a jelena. Boháně má tvář. Jsou lidé krutí. Přiznej, že jsi ten zločin dokonal. Je to tvůj meč. Je to můj meč. Kdybych jej byl třímal, když jste mě přepadli, byl bych život svojí draze prodal vám. Že jsem ubohé to zvíře usmrtil, to za hřích počítám se sám. Za ten hřích budeš trpce pikat. Však větší hřích tvůj ten je, že královec si zmagul. Ty mlčíš? Chceš to tedy zapírat? Hleď, uvěřím ti, že nejsi synem královny z Nioli, když ji bez odkladu prokleješ. Ty jsi hrozná ženo. Jsem příliš hrd na jméno svého otce, než abych na okamžik jen ho zapíral. Jsem Radus, královic. Ty bloude odvážný, co hledal jste. Jsi špech? Ty přišel z nenávisti, přiznej si. Zabloudiv, přišel jsem jen mimo děk. O velké nenávisti proti vám však mnoho nevím. Vždy slýchal jsem, že nepřáteli jsme my, Magurčané, a vy, Katrančtí, však v srdce žlášť jsem nikdy necítil. My měli bychom, králi Stojmíre, se vlastně milovat, když v širším světě je tolik nenávisti zde kolem nás. Nech sladký slov, tvá smířlivost je vymuse na tvým štěstí. Je pravda, spoutaném hrdost učíme. Tu hrdost zkrotím, brzy už.